Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama poblahopřál Robertě Metsolaové ke zvolení předsedkyní Evropského parlamentu. Jeho svatost Dalajlama ocenil prohlášení 5 jaderných mocností o předcházení jaderné válce. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil zármutek nad úmrtím vietnamského buddhistického učitele Thich Nhat Hanh. V okrese Dago v Tibetu nechala Čína strhnout další sochu Buddhy a několik Tibeťanů bylo zatčeno a podrobeno mučení. Čína zadržuje tibetské mnichy v izolační vazbě. Tibetský exilový parlament odsoudil dopis čínského velvyslanectví indickým poslancům. Předseda vlády České republiky Petr Fiala poděkoval tibetskému exilovému prezidentovi za blahopřejný dopis. Francie musí zaujmout silný protibetský postoj v Evropské unii, prohlásila senátorka Eustache Briniová. Velvyslanec jeho svatosti Dalajlamy v Jižní Africe se zúčastnil pohřbu arcibiskupa Desmonda Tutua. Sdružení Švýcarsko-tibetského přátelství a kancelář velvyslance jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě připravují společné pracovní plány. Jeho svatost Dalajlama poblahopřál Robertě Metsolaové ke zvolení předsedkyní Evropského parlamentu. Vzpomínal na své minulé návštěvy v parlamentu a vyjádřil vděčnost za pohostinnost a podporu, které se jemu a tibetskému lidu dostalo. Připomněl, že Roberta Metsolaová je dosud nejmladší předsedkyní Evropského parlamentu a současně 3. ženou zvolenou do této funkce. Jeho svatost Dalajlama zdůraznil, že ženy jsou empatičtější než muži, dokážou se víc vcítit do potřeb ostatních a mohou proto mít lepší schopnost vést lidstvo na cestě k mírovému soužití. Ke zvolení předsedkyní Evropského parlamentu Robertě Metsolaové blahopřál také předseda tibetského exilového parlamentu. Vyjádřil rovněž naději, že pod jejím vedením bude Evropský parlament pokračovat v podpoře Tibetu. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil uznání 5 jaderných mocností, které nedávno podepsali společné prohlášení. Stojí v něm, že v jaderné válce nemůže být vítěze a nesmí být proto nikdy rozpoutána. Jeho svatost Dalajlama uvítal pro tuto pozitivní iniciativu a prohlásil, že by mohla představovat příležitost, jak učinit 21. století érou míru a spolupráce. Vedoucí představitelé Čínské lidové republiky, Francie, Ruska, Spojeného království a Spojených států amerických poprvé vydali společné prohlášení o předcházení jaderné válce a zamezení soupeření ve zbrojení a závazek, že nebudou mířit jaderná zařízení na sebe navzájem ani na žádný jiný stát. Jeho svatost Dalajlamu zarmoutila zpráva o úmrtí jeho přítele a duchovního bratra, vietnamského buddhistického učitele, ctihodného Thich Nhat Hanh. Vyjádřil soustrast jeho následovníkům ve Vietnamu a po celém světě. V kondolenci jeho svatost uvedl, že nejlepší způsob, jaký mu vzdát hold, je pokračovat v jeho snaze podporovat mír ve světě. Poté, co čínské úřady nedávno nechali strhnout obří sochu Buddhy, odstranili 45 obrovských modlitebních mlýnků a uzavřeli klášterní školu v tibetském okrese Dago, represe v tomto regionu pokračují. Úřady provedly demolici další sochy Buddhy a svévolně zadrželi přibližně 12 Tibeťanů na základě obvinění ze sdílení informací o demolici. Zdroje uvádějí, že místní čínské úřady podrobily krutému mučení tibetského mnicha Tenzina Nimu za to, že neměl správný výraz. Mezi svévolně zatčenými a zadrženými Tibeťany jsou Paga, který je představeným tibetského kláštera Dago, dále jeho asistent Nima, několik buddhistických mnichů a místní sochař. Identita mnoha zadržených není dosud známa. Čínské úřady v okrese Dago v tibetském autonomním kraji Kardze nadále zadržují 2 tibetské mnichy v izolační vazbě. Od jejich zatčení uběhlo přes 5 měsíců. Oba mniši pochází z kláštera Nenang v okrese Dago. Byli zatčeni 15. srpna 2021 a v současné době jsou údajně drženi ve věznici v okrese Tau v Karze v Tibetu. Existuje podezření, že důvodem jejich zatčení může být jejich účast na neformální výuce tibetského jazyka, kultury a náboženství, kterou klášter zajišťuje pro místní tibetské děti.
Po stržení soch Buddhy v okrese Dago nyní čínské úřady bourají ubikace lamů a mnichů v místním tibetském klášteře Gaden Namdal Ling. Čínská vláda také zavádí chovy drůbeže a prasat. Tibetané jsou nuceni podílet se na výstavbě farem pod hrozbou vysokých peněžních trestů a trestů odnětí svobody, pokud nebudou plně dodržovat nařízení. Tibetský exilový parlament odsoudil dopis zaslaný čínskou ambasádou v Indii s výzvou poslancům indického parlamentu, aby nepodporovali Tibetany žijící v exilu. K dopisu, který nazýval ústřední tibetskou správu separatistickou politickou skupinou a označil otázku Tibetu za vnitřní záležitost Číny, se ve svém tiskovém prohlášení kriticky vyjádřil tibetský exilový parlament. Uvedl, že Tibet historicky nikdy nebyl součástí Číny a že Čína je evidentně zastrašena rostoucí podporou tibetského hnutí po celém světě. Dopis zaslal politický poradce čínského velvyslanectví v Indii několika zvoleným poslancům indického parlamentu, kteří se 22. prosince 2021 zúčastnili recepce pořádané tibetským exilovým parlamentem při příležitosti obnovení skupiny pro podporu Tibetu v indickém parlamentu. V reakci na blahopřání tibetského exilového prezidenta Sitonga Penpi Tseringa novému premiérovi České republiky v listopadu 2021 zaslal úřad vlády České republiky jménem českého premiéra Petra Fialy děkovný dopis. Dopis z kanceláře předsedy vlády zdůraznil hluboké pouto mezi Tibetany a Českou republikou, které je výsledkem dlouholetého přátelství jeho svatosti Dalajlámy a bývalého českého prezidenta Václava Havla. Potvrdil odhodlání české vlády navázat na odkaz obou státníků při prosazování našich nejcennějších hodnot, kterými jsou svoboda, demokracie, lidská práva a právní stát. Siťong ve svém blahopřejném poselství českému premiérovi uvedl, že Česká republika je inspirací pro tibetský lid na jeho cestě ke svobodě. Velvyslanec jeho svatosti Dalajlámy v Bruselu se setkal s členy skupiny pro podporu Tibetu ve francouzském senátu. Na setkání s francouzskými senátory a senátorkami připomněl dlouholetou podporu senátu trvající již od roku 1988 a požádal senátní skupinu, aby usilovala o reciproční přístup do Tibetu. Senátorka Jacqueline Eustache-Briniová prohlásila, že Francie by měla zaujmout vůdčí protibetský postoj v Evropské unii a slíbila, že skupina se bude věnovat všem otázkám, na které velvyslanec upozornil. Velvyslanec jeho svatosti Dalajlamy v Jižní Africe se zúčastnil pohřbu arcibiskupa Desmonda Tutua. Setkal se s ředitelkou jeho nadace, se kterou hovořil o budoucí spolupráci a také s řadou významných osobností a duchovních. Všichni vyjádřili hluboký obdiv vůči jedinečnému duchovnímu přátelství mezi arcibiskupem Desmondem Tutuem a jeho svatostí Dalajlamou. Obřadu se zúčastnili nejbližší rodinní příslušníci a přátelé, významní představitelé včetně prezidenta Jihoafrické republiky Cyrila Ramaphossy a řada ministrů a vládních úředníků. Bývalý poslanec a starosta René Longet a bývalá radní města Ženeva Marguerite Kontatová se setkali s velvyslancem jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě Chime Rigzenem a zaměstnanci jeho kanceláře. Projednali plány aktivit na podporu Tibetu na úrovni kantonů a na celostátní úrovni ve francouzsky hovořící části Švýcarska, zejména v Ženevě. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk je Che.